Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího videa ze hry The Escapists. Tohleto je v podstatě třetí díl z téhletý série. A co dneska budeme dělat? No, nejdřív zjistíme, jestli... Ale Trevor, toho bychom měli zmátit. Počkat. Ne. Jo, jinak, koukal jsem se na net. A tohle to není ručník. Ručník by byl bez toho R. Tohle to je zednická lžíce. Jo, pokud jsem vás minule mystifikoval, tak se omlouvám. Je to zednická lžíce. A máme tady někoho zmátit. No, jsou tady zajímavé věci. Hele, co prodáváte, borci? Hele. Šroubovák, ten není špatný, ale my máme stejně málo peněz. Lepidlo, tohle to všechno už máme, takže v poho. Ty nějaký boban nebo co? Hej, jaký dáváš úkol? Jo, my už nemáme žádný úkoly. A někdo ukrad lžíce zase, pořád někdo krade lžíce, já nevím jako... Co to s těma lidma je, že prostě kradou lžíce, ale je to tak. No a my teďka místo toho, aby jsme snídali, tak budeme tady prohlížet metal, dřevo. A dobrý strážnej si mě nevšim. Razor blade. Jo, ten se nám hodí. Kdybychom nechtěli udělat nunčaky, ale místo jednoho toho dřeva tam dát tohle, tak to tam můžeme dát. Hele, tohle vemem, protože z toho můžeme udělat takovou tu one punch zbraň. Tak a teď se jakože budeme tady vzadu takhle. Aby nás tam nezahlídli někde. Počkat. Tady tudy by se... Aj. Tady by se teoreticky... Ne, tak to by se nedá utíct. Jo, to je... Letter organization. No, tohle nás netrápí nějak moc. Ježíš, to je ten můj. Počkat, a já jsem si vyrobil nunčaky nebo ne? Počkat, já tady nějaký mám hodí, já tady mám... Dobře. Tohle hodíme na zem. Vemem si tenhle zapalovač. A počkat. Vyhodíme něco, co teď nepotřebujeme. Vemem si tohle. Vykraftíme si tohleto. Tím můžeme někoho fláknout a on bude okamžitě tuhej. Tak to je moc dobrá věc. A já jsem si fakt nevyrobil ty nunčaky ještě. Já jsem myslel, že už jo. Tak nic, tak si... Počkat, nebo ne, prdíme na to. Uděláme ty s tímhletím, protože přece jenom to dřevo se blbě schání, takže použijeme něco, co se dá sehnat jako normálně, tak. Whip. 5 z 5, no, to je jak ty nunčaky, to je v poho. Tak. Jo, žádnou zbraň nemáme, tak. Jo, a někdo chtěl, myslím, hodinky, ale já nevím, obávám se, že možná to bylo... Že to bylo, počkáte, já se tady uknu. A to jsou Martinovi hodinky od Stewarta, no. File. To nic. My tady hledají. No, to je jedno. Tak. Další čokoláda, hodinky. Baterka. Martin. Ale teď Martin tady teďka měl hodinky.
bohu, jestli... Tak co, Joshua? Lízátko. Giant Loli Base. 4, 3. Hele. Kurňa. Hodinky vyhodíme si tohle. Baseballku. Počkat, tak ještě jinak. Máme si baseballku. A vezmeme tohle. Tak, co tady? Tak nic, takže teďka se vrátíme do našeho pokoje, vyházíme tady nějaký bordel na zem, který nepotřebujeme, tak. No a my máme někoho zmátit, počkat, já se tady juknu, jo, až tohle dáme sem, my bychom potřebovali tohleto rozsekat. A na to potřebujeme šroubovák. A na ten nemáme dost peněz teďka. Si vemu kso... Tyhle ty blbosti tady všechny povyhazujem, to nepotřebujem. Ještě něco nepotřebujem. Tak, hele, koho máme zmlátit? Takže, máme za úkol zmlátit... Izáka máme zmlátit. A Mikňua. Izáka, Mik... Mikňu asi. Izák a Mikňu. Takže Izák a Mikňu. Hele, Clark. Morales. A počkat, teď, tady ten. Kurňa. A sebrali mi moji baseballku. Hele, ale on by tady mohl ještě ležet, co? Jo, hele, je tady ještě. Mrtě. Hej, kamo. Jo, počkej. Já ti tady dám dárek, hele. Ještě ti dám dárek. Tak, super. Vždyť já jsem si ho mohl nechat. No nic. Počkat, nemáme tady náhodou za úkol. Ne, dobrý. Tak co prodáváte? Hodinky. Hodinky bych vám dal zadáčo, klíďo, píďo. No jasně, že je to joke, nás to tady baví. S váma, když vy jste tak hodný. No jasně, že máme práva. Počkat, takže teďka neříkali nic o tom, že nás boberou. Ještě jednoho mám, myslím, zmátit. No ach. Tak co, jakou teďka zbraň si mám vycraftit? Tak jo, že bych si... Počkat, on tam má zbraň. Tak jo. Dobře, už jdu pryč. No a hu, nech mě bejt. Nech mě bejt, tebe já nechci zmátit. Počkat, koho já mám ještě dostat z těch strážných? Carter... A Izák. Izák. Kurňa, zase mě zabili. Ach jo, musíme víc trénovat, jsme nějaký slabí.
Já nevím, asi tu rychlost budeme potřebovat. Já nevím, jestli rychlost taky... možná... Ona taky má vliv na to, jak rychle mlátíme. Tak musíme prostě na tom zamakat, no. Nemůžeme tady se jen tak poflakovat pořád a snažit se vydělávat prachy. Navíc blbý je, že když nás vždycky takhle zabijou, tak nám to sežere nějaký prachy, takže... Možná bychom se měli začít víc snažit. Nebo já bych se měl začít víc snažit. Ježiš. Tam zase někdo se s někým mlátí. Jak slyšíte? Nebo já to slyším, nevím, jestli vy to slyšíte, tak. No, běhej, běhej. Dlouho ušáku, běhej. On se ani moc neunavuje s tímhle tím běháním. A vždycky po dvou, když uběhne dvě vzdálenosti, tak se mu přidá rychlost o něco. Tak a už musíme se jít umývat, no. Ostatní půjdou teprve cvičit, ale... Ještě, jestli mě tam zase někdo nachytá a bude mě chtít zmlátit, to zase bude průser. Schováme se tady dozadu. Blbý je, že jsou tady tyhle... jsem se mrtě schoval, tyjo, jsem borec. Teď jsem tam přesně, kde mám bejt, no, ale zase tam nebudu, protože... jdu zase cvičit. Takže zase jsem mlaď. A třeba u nich něco najdu. No, tak jo, jdeme cvičit. Tak by to chtělo víc lifeu. Chtěl by to všeho víc, no ale... bohužel. Co naděláme? Tak, teďka máme volno, takže si můžeme být v pohodě, kde chceme, takže se nemusíme teďka ničeho bát. Tak, zase budeme cvičit až úplně do vyčerpání, pak se budeme asi osprchovat, nebo možná půjdeme prohlídnout tady lidem jejich stolečky, jestli tam zase nemají něco suprovýho. Tak. Musíme ten dvojnásobek tady vždycky naběhat, po dvou to najít. Ale co ty seš? Ne, tebe už nemám mlátit. Takže v poho. No a teďka tady někde procházel Santa. Tak 22. Mohli bychom dát 24 možná. Ještě. Nedáme 24, no to je trapný. Tak jo, jdeme prohlídnout tady stolky. Nic. Potřebujeme nějakého strážního zase za chvíli zmátit. No já jsem rád, že mi oni nic nekradou teda. Jídlo nějaký. No. Tohle si vemem. Já nevím, jak se to používá, jsem to ještě nikdy nepoužíval. Koho máme zmátit za toho za borce? Officer Carter a Isaac. Kurňa. Do prčic. Zase máme o 10 míň. Hej, Carter. Do prčic, jsem ho mohl zmátit. Tak to nevím, jak se používá ten... Fakra. Mám tady ještě jeden.
Tak na kom to odzkoušíme? To je zas Noach. To je blbý tohle. Co? Oh, teď já jsem o tím fláknul, super. On má klíč. Od cel. Ne. Jak jako? Doufám, že mi nevybrakovali celý ten pokoj. To by bylo v prdeli. Očka, teď ho musíme zkontrolovat, jestli mi to nevybrali tady všechno. Vybra... do prdele. No to je na hovno. No, tak tohle teda, tohle to jsem trošku podcenil. A co, tak co jsme tam měli? Nic moc. No, nějaký dřevo. A zbraně, no. Tak co, to si vždycky dokážem najít znova. A aspoň vím, jak používat teďka ten... Molten chocolate. Ale to nepotřebujeme z toho nic. No, my půjdeme asi tady si číst, inťák. Abychom zase byli trošičku lepší. Dokud oni jsou na snídani, tak... Ježíš, doufám, že nejde sem, dobrý. Super by bylo mít modrý klíč. No krumpáč si vyrobit, to by taky nebylo špatný úplně. Krumpáč se vždycky hodí. Tak. Fakt sehnat modrý klíč. Měl jsem nejdřív sehnat ten šroubovák. Vyšroubovat tu krytý vzduchotechniky. Tak já tady budu chvilku běhat. Jak dement, takhle. A oni mě budou mezi tím chtít chytit. A on to z nich třeba odpadne, to naštvání. Kurňa. No tak, všichni jsme přece... Křesťani určitě, klid. Ježíš další. Tak to jak dlouho tady budeme běhat v kruhu jak retardi, co? Blbci. Může když já vyběhnu ven, tak se na mě naserou ještě víc akorát. Aj. Až se trošku uklidněj. Ježíš, další. Nechte mě bejt, kurňa! Dobrý. Když sem dlouho nepřiběhne žádnej další. Tyjo, kolik jich za mnou běhá? Už jim klesá naštvání, už jim to klesá. Hele, 90, už jen 90 mají. No tak nevím. Hele, už by měli běžet dolů a kecat tam s náma. 87, tak to nevím, jestli mě teďka budou chtít zastřelit, snad ne. Nechtěj. Ale už se uklidnili, dobrý.
No, to bylo jasný. Kurňa, zase se mi naštval. A jsem mrtvej. A jsem mrtvej. Kurňa, fix. No, to je jedno, jdem cvičit. Tak budem tadyhle nacvičovat. Rychle. Jo, ještě. Jo, super, tak dostali jsme se do té rychlosti, kterou jsme potřebovali. A teď si tu rychlost budeme držet. Tak, ještě, jo, už 12 dní jsme tady, no to je teda pěkný. Musím se víc snažit, no já hlavně pořád úplně nevím, jak bych se odsaď dostal, já bych potřeboval krumpáč. Je něco mě napadá, fakt všechny ty strážný zmlátit hnedka tam v té hlavní místnosti, sebrat jim všechny klíče a možná krumpáčem se tam někde prokopat, ale jak to, to je otázka, no. To je dobrý. Takže já se tam ještě jenom podívám, jak by to, co by bylo potřeba vůbec pro to udělat. Zas tenhle ten špekoun. Hele, zkoušíme se nacpat za ním. This is Santa. Rychle. Ne, ono tam nejde se prospat, když projde jen on. Kurňa zase mě uviděl. A zase mě budou chtít zabít. No nic, nevadí. Evening meal mám mít. Já si to tady mezi tím aspoň trošku prohlídnu, co a jak. Ježíš zas. Dobrý, mám ještě 19 lifeů. 20. Zase musím trošku schladit. Hele, už běžej všichni za mnou zase. Že to baví za mnou běhat jak retardi. Třeba když budu běhat dost dlouho, tak se úplně odštvou, zvyknou si na mě tady, že tady v podstatě můžu být a už mě to vždycky nechá. Aha, tak nic. Jsem to zakecnul. Tak zase. Intelekt získáváme. No, zase mejce, to já se mejt nebudu, já nejsem tak strašně čistotný, abych se musel furt mejt. Nechoďte sem, nechoďte. Do prdele. Ježíš, mohl jsem si to tady prohlídnout a zase jsem to neudělal. A zase přijdu o 6 doláčů, no to je k posrání normálně. Ježíš, zas další. To kolik jich už za mnou běhá? 5? Modrý. Je to vyslýchací místnost, či co? Já vyběhnu ven, až to bude pod 90. Jo, tak uvidíme, teďka mě snad sestřelí. Co? No to je fakt na hovno tohleto. Protože mě viděl ten jeden, jak vybíhám od tamtať. Sakra. Zase další many pryč. No takže jak to tady okoukávám, tak tady je plot nějaký. To bychom museli vypnout generátor. Mm.
Tak je to tady vidět z té druhé strany líp? Já myslím, že ne. Tam bychom museli vylíst nějak na střechu, či co? Tak co tady? Já musím najít ten generátor. Kdybych vypnul generátor a prostří... Ty a já jsem měl i nůžky vlastně. Já jsem měl všechno. To je blbý, no. O všechno jsem přišel a to jsem... Měl jsem fakt dobrý věci. Flashlight, no tak to si vemem. Musíme jim to zase všechno vykrást lidem tady. Baseballka. Folie. Když nevím, jestli mi tady vůbec v tomhletom vězení na něco folie je. Protože tady... Tady nemají žádný... detektory kovu. Tenhle vypadá, že tady někde něco kope. No. Tohle tam na... Jo, tohle to si vemu, hodím si to takhle k sobě. Nějaký úkol máš? Ne, nemůžem další úkol. Hele, počkat, já tady mám úkoly. Tohle nevím, to jsem nenašel. Tohle ne. To bychom mohli zvládnout, ještě najít ty karty. Zase nás volávají, určitě mi zase budou chtít něco prohlídnout. Ale čokoláda, super. Super. Cracker. ID papers. Čem nám jsou ID papers? Hala, máte tady nějaký úkoly? Nechci. Za 20, jo, no. Tyhle ty úkoly, ty jsou takový špatný trošku. Ale tenhle ten nemá zbraň. Trevor. Počkat, já jsem Trevorovi vzal zbraň. Já jsem asi zmátil a slíknul. Lights out. Takže už musíme jít spinkat asi, no. No nic. Takže v tomhletom díle jsme to zvládli. Zvládli jsme o všechno přijít, což se jen tak nepodaří. Což je zajímavý. A nevím, na nic jsme moc nepřišli, no. Ale akorát jsme trošičku silnější a vydržíme víc, no. Tak jo, já doufám, že se vám video aspoň trochu líbilo, no. Teď jsem to docela posral, ale tak příště nám to snad půjde líp. Tak jo, já se s vámi loučím a zatím čus.